máme za sebou první trénink, našli jsme si nedaleko od hotelu hřiště. Zjistili jsme, že v blízkosti jsou tady 4, každý parčík nebo park tady má k dispozici hřiště na hokejbal, takže využíváme toho, aby jsme si mohli potrénovat. Kluci zkoušeli nějaké herní situace, potřebovali jsme se trošku hejbat, přece jenom jsme pár dní zůstali v Montrealu, aby jsme poznali i něco jiného než jenom ten hokejbal. Takže tak nějak můžu říct, že kluci si dali trošku do těla. Zítra nás čeká přípravný zápas s Francií, tak uvidíme podle zápasu, o co jde. Je to přece jenom trošku jiný styl, je to 3 plus golman. U nás na to nejsme zvyklí, menší hřiště, jiná hra bez offsideu, bez icingu. Takže zítra nám zápas řekne mnohem víc. Další 2 za Páťou. Za Páťou jsou další 2.